same toss now. It's fine. Ready, come on! Je to nějaký duel, stojíme proti sobě, týpek má chystanou obranu, víme, co se bude dít, dostanu se krz obranu, chytám okamžitě obličej, palce narvu do očí, tím pádem zavírám oči, jakmile zvedne hlavu, headbutt přímo do nosu, přechytávám z očí na uši, pořádný grip, abych, když půjdu dolů, abych ho nestratil, musím pořádně chytnout. Nabíjím se nohou dozadu, která mi zároveň i pomáhá k tomu, abych ho dobře stáhl dolů, když je to větší typek. A jak mám nohu nabitou, prásk mu přímo do hlavy. Tady se může stát, že třeba hlava vyklouzne, nemám rychle přechytávám zpátky. To může být nejenom ve formě chycení, ale zároveň celého úderu. Přechytávám, nestrácím grip, přechytám se hnedka na nos. Druhou ruku přetáčím k tomu, aby mi pomohla k tomu vytočit typka na druhou stranu, aby jeho zbraně směřovaly pryč ode mě. A jakmile ho mám tady, tak a typek jde dolů. No? Rozbím hlavu, buď ho můžu jenom sundat na zem, tady provést nějaký submission, anebo když už je dole, mu hlavu o zem, může být Cover yourself. Yes, that's it. Stay on the offense. Yes. Fuck yeah. But I come up underneath, stopping that attacking arm and just rip him down. You see what I mean? You don't stomp him. Your friend's fucked. So bang.